A teď v pátek ráno tu máme Dalibora Jandu. Dobré ráno. Hezké ráno, Dalibore. Dobrý den. Na české hudební scéně se objevil až koncem 70. let. To už je úvod. Rodné jméno je Václav. Jako Dalibor začal vystupovat v roce 1980. Dalibor je jeho křestní jméno v kostele. První hit Jahodový koktejl vyšel v roce 83. No a na výsluní se Dalibor Janda držel až do konce 80. let. Muzikant má s manželkou Jiřinou dceru Jiřinu, která má k hudbě velmi kladný vztah. Řekli jsme to správně všechno. Krásně. Na nic jsme nezapomněli. Mám tady prostě pro tebe po ránu malou doplňovačku. Vyčerpal jsem ze slov tvých písniček, takže jenom co tě napadne, když se řekne to slovo, jo? Krátké. Poprosím o krátké reakce. OK. Hurikán. To mi napadne motorkáři, no. Kaskadér. Kaskadér, no, to jsem býval kdysi já. Kličkovaná. Kličkovaná, to jsme hrávali dost často. Se ženský. Dej si. To jste řekla vy, no. To řekla Jitka Vlková, ne, Dalibor, nevkládej to Daliborovi do úst. Oheň. No, oheň, voda, vítr, ne? Dej si. Já jsem tady, teď. Voda. Voda, voda, voda v koleni. Už jo. Ne, nemám žádnou, ale slyšel jsem nedávno, kamarád. Vítr. Vítr, no tak vítr, já nevím, vítr teď tak nějaký, tak to mi zase tak, když vítr, tak hurikán, jo. Jahody. Jahody, jahodový koktejl, samozřejmě. Mars. Mars, no, tak to je podle jedné písně všechno na Mars, no tak na Mars bych rád vletěl, až bych věděl, že to je tak jako jistější trošku, že už to půjde, tak bych tam rád vyrazil. Dalibor Janda. Tahle písnička má neuvěřitelně optimistický náboj už takových let a nikdy se neohraje. Jak je to možné? Složili sám Dalibor Janda, nebo mu někdo pomáhá? No víte co, zase na začátek jste mě trefili, že jsem nesložil já. Ne. Honza Kruta napsal text, jo. A v podstatě Láďa Poštulka napsal muziku. Jo, takže tohle není, ale většinu svých písniček si vždycky... Většinu jsem napsal já, a Láďa pro mě napsal ještě asi 7-8 věcí. Takže tohle to pro tebe složil prostě někdo jiný, tady to oheň, voda, vítr. Vím, že tehdy jsme to u Láďi Štejna natáčeli k tomu televiznímu seriálu. Ano. A že zrovna Karel Gott se netvářil zrovna vstřícně, prostě se mu to nelíbilo, že to zpívám já. Protože to chtěl zpívat on, tuhle tu písničku. No, a já se mu nedivím, protože to je, no. To má, jak se říká odborně, hitový potenciál. Ale protože jsem to zaspíval hezky, jo, tak v podstatě nemohl nic říkat potom, že jo. Potom říkal schválně, ty jo, to je historie, to se psala historie v tu chvíli, jo. Potkal, no. My jsme mohli tuhle tu písničku regulárně pouštět od Gota, no. Jitko. No, mohli. Člověče, nemohli, protože to zpívám já, že? Dobře, ale teď v tomhletom vstupu se bavíme o vztazích, takže mě zajímá, mě zajímají rodinné vztahy. Ty jsi nedávno oslavil 30. výročí. Jaké to je žít s někým 30 let? 30. výročí svatby. Svatby, ano. Tak víte co, jaký to je? No tak je to na jedné straně krásné, na jedné straně hrozné, na jedné straně úplně děsivě asi žít s umělcem, že jo, pro ženu. Mm-hmm. Takže v podstatě já tak nějak jsem si po těch 30 letech uvědomil, že už to je vlastně taková i na Nobelovu cenu, jo, protože za to by měli dávat Nobelovu cenu. Ženám. Za nějaký takový ženám, ano, protože hlavně ženám, který mají za muže takový let nějaký, že jo, takový ty zájezdový lidi, jak jsme my, že jo, tady furt někde rajtujou, pořád se kolem nich točí nějaký ženský, v podstatě nějaký faninky a tak dále. Takže je to velice těžké a proto, i když se mnou tak jako zhruba tak dvakrát do roka žena rozvádí, tak pořád jako vidím, že mě má ráda, že se mnou zůstává. Jenom na nečisto. Rozvádí jenom na nečisto, protože takže... správný muzikant má být prý třikrát rozvedený, jsem slyšela někde. Hmm. Ale ona zase ví, co má, že jo, takže to prostě... Má svatozář na hlavě. Vzpomeň si, kolik jsi měl měsíčně koncertů v 80. letech? Měsíčně 25. 25? 25 v průměru. Co tě inspirovalo, když jsi napsal píseň Hurikán? No, já jsem původně chtěl, aby ta písnička byla prostě takových těch havárkách na silnicích, protože jsem takovou jednu zažil. Tak jsem o to napsal takovou muzikou, měl jsem tu představu, dokonce jsem to nastínil. A Honza Kruta pak to jako naznačil mi, že měl podobný příběh, nebo ten příběh se odehrál u nich v Poříčí nad Sázavou. A že se tam jako jeden kluk zabil na motorce jeho kamarád. Takže v podstatě to jakoby trošku ten text převexloval z toho auta na tu motorku. No, asi ta trefa byla dobrá. No. Mm-hmm. Jaká je současnost Dalibora Jandy, koncerty, nové album? Ježiš, tak koncertu máme až moc, protože musíme brzdit, protože už nemůžu dělat zase, že bych dělal 4-5 týdně, to ani nechci, takže si vybírám ty koncerty. Od začátku roku jsme udělali přes 30 nějak a teď jsme vyšli k nově sobotu a teď jsme byli Havířov, Ostrava, Jaslovské Bohunice, pátek, sobota, tři koncerty, se po ránu hrozně motá jazyk, to je strašné. Jak to děláte? To odpustíme. No takže v podstatě chystáme další letní akce.
různý a tak dále, a na podzim chystáme turné, jako zase prostě koncerty takhle s kapelou, prototyp. To je ale muzika, ty máš ještě druhý biznis a to je starožitnictví. Můžeš nám prozradit, kolik jsi třeba dostal za nějaký vzácný starožitný kousek? To nemůžu. To nemůžu. Jako když člověk sbírá takovýhle věci, tak každý sbíratel ví, že jsou věci za pár korun a jsou věci, které jsou velice drahé, ale už ani tím, že byste se na to podívala, že by to bylo drahý, ale v podstatě má to hodnotu určitou, jak starožitnou, tak i třeba, že těch věcí je málo nebo tak, tak v podstatě, nebo že to má, má to nějakou historii, má to nějakého autora, má to nějakou dobrou slevárnu, třeba pokud je to z nějaký slitiny nebo z nějakého kovu, nebo že to, že no. Takže otázka. Figuruje v tom otázka, i milion? Jakého, milion prostě mnohem víc, Jitko, mnohem víc. To já nemůžu říct. Dobře. Impulzových zprávy v tuto chvíli snídá zpěvák, vášnivý sběratel starožitností, poměrně šikovný podnikatel a manžel, který je se svou ženou 30 let. Tak to byla jen krátká vizitka Dalibora Jandy, abyste věděli, pokud jste naladili Impulzovy právě v tuto chvíli 6 minut před 8:30. Za mikrofonem jsou vaši ranní společníci už od 5 Honza Daněk a Jitka Vlková. Jako muzikant se živíš do dneška, jaké je to v porovnání s 80. lety, Dalibore? Tak je to tak v podstatě stejný, pořád člověk musí dělat, když má nápady, tak dělá, ale jako pokud bych to, jako jsou tam rozdíly určitý, že tehdy jsme měli za koncert 400 korun, no teď samozřejmě máme víc, to říkat nebudem radši. A co se týče jako takové té prezentace těch nových písniček, no tak tehdy byla možná výhoda to, že těch rádií a těch televizí bylo míň, že člověk, když se někde objevil, no tak si to líbil, a zase bylo míň muziky, bylo míň všeho, nemohl si nikdo na koleně udělat CDčko a písničku někde na samohrad a snažit se to hned, aby se to někde hrálo. Teď zase je možnosti daleko víc, lidi mají tisíce možností možná a zase to je to možná horší se v tom vyznat. No, takže vyznat, orientovat a taky jakoby trefit to správné, že jo? Není to úplně nejjednodušší se prosadit v dnešní konkurenční době, asi tak. Předtím to bylo méně konkurenční? No, konkurenční možná ano, ale v podstatě vlastně zase člověk musel předělávat a upravovat pořád něco podle toho, co někde nějaká komise chtěla, takže to bylo spíš taky otravný. Jste museli chodit prostě s těma písničkama před nějaké zkušební komise. No a dneska, co slyším od těch začínajících, zase dneska je únavný zase chodit po 110 rádiích a nabízet casting a nabízet se. No jo, je to trh prostě, takhle to. Ale dneska je to vlastně show business. Tehdy to bylo takový zase trošku jinak, tehdy za to nic nebylo. Co říkáš na současnou hudební scénu, na to, že mladí dnes hudbu nekupují, ale že si ji stahují. Já si vzpomínám, že jsem si tenkrát kupoval tvoje vinylové singly ještě za 12 korun v Suprafonu. No, to byla právě velká výhoda to, že si to nikdo vypalovat nemohl, že si to musel koupit. A já vzpomínám, že tehdy jsem vydal druhé LPčko Gracie a že v České Lípě na náměstí prostě přijel Avie a tam stála fronta asi možná 2 kilometry zkroucená různě do nějakého hada a já jsem podpisoval asi 7 hodin a v podstatě ta Avie zmizela, jo, to v podstatě jsme tam vyprodalo se to celé. Vyprodalo se to všechno, už pak nebylo, jo. Jitko, stála jsi tam ve frontě? Samozřejmě, mám jí doma. Takže to si na to vzpomínám a to teďka tam na to lidi vzpomínají a takže ta doba samozřejmě jiná, ale moderní technologie, že jo, které umožňují to stahování, ale kdo si myslí, že za to může? Zaspala hudební vydavatelství, že ne, si to nepodchytí? To nemají společnou, ne, tam tudy má to není, ale tady je chyba v tom, že nás to já si myslím sežere, ta technika a všechno, že prostě čím víc toho bude, to bude jednodušší, že si to někdo natočí na hodinky, nebo já nevím, natočí si to tady, bude mít v uchu nějaký sluchátko, ale tak jenom přijde a udělá cvrnka, všechno si natočí. Takže si myslím, a to bude i s tím odposlechem a všechno, já si myslím, že na sebe šijem boudu všeobecně. Že na sebe šijeme boudu, jo. Na sebe boudu a že se budeme navzájem hlídat a poslouchat. Možná hodně pesimistická úvaha Dalibora Jandy. Jak na tebe jako muzikanta působí hudební kritika? Já vím, že spousta hudebních interpretů to vždycky brala nesmírně, smrtelně vážně, čekala na hudební kritiky a byla z toho vždycky jakoby vytřesená. Jak to ten kritik setře, jak to přijme? Ty, tak člověče, tak to já, jako hudební kritika mě vždycky přišla jako celkem, já jsem se nikdy hudební kritik mi nějak nepřel, já beru to, fakt že ses nikdy nepotkal s žádným kritikem a neříkali jste si. Osobně jsem s nikým jsem nebavil, ať jsem některé potkal, dokonce někteří mě i zdravě. A takže co dneska já jsem ti kritizovala písničku jednu, že tam máš změnit bicí. Jitko, počkej, já chci potřebu znát tu odpověď správnou. Tak já si... Ještě budeme povídat, teď povídej Honzovi. Jako to by mi někteří kritici řekli, právě takhle, že jo, tady... Věcně, že se mi něco nelíbí, tak bych se třeba pokusil... Zamyslel se na tom a třeba by udělal jim, že oni zkritizují celou desku jako komplet. Ano. A řeknu, že to úplně stojí za prd celý a že tam i texty stojí za prd a že tam vlastně Janda zpívá na prd a že vlastně všechno blbý, jo. A tak to je
tím, že jsem viděl, že... Vyčichlý Janda se vrací do 80. let, návrat z jeho hity se mu ovšem nikdy nepodaří a podobně, jo? Jako to, nechává tě to úplně klidný. No nechává, ale vem si třeba písnička Vejdi a další se chytli natolik, že je musím hrát na koncertech, lidi to vyžaduje, kupují to a jsou to písničky, které nebyly v 80. letech. A spousta interpretů říká, další... že rádi a vás nehrají, že nehrají vaše nové písničky a vaše... To nehrají, ale je spousta jiných možností. Jako co jsou ti platný, jaký ceny, jaký ocenění a ceny od nějaký hudební kritiky, když takže ty svůj hudbu posluchačům dostaneš. Já si myslím, že jo, určitě. Určitě. Dalibore, v životě si určitě neprožil úplně nejpříjemnější okamžiky vždycky, protože život je pes a život je boj, že jo? A naše životy se skládají z pracovních úvazků, jak říká s nadsázkou Hugh Grant v jednom filmu. Je něco, co bys nikdy nechtěl vrátit? Co bych nikdy nechtěl vrátit? No, já bych věděl, co bych chtěl vrátit, ale co bych nechtěl vrátit, no tak, já nevím, já nemám zase takové věci, které bych nechtěl vrátit, no. A co by si chtěl vrátit? Chtěl bych vrátit zpátky jako takový ty blbý doby, které jsem měl, že třeba když jsem přišel o syna a tak dále, tak to bych chtěl vrátit zpátky, aby to tak nebylo. A samozřejmě jsou takový prkotiny, pak když se zamyslím nad tímhle, jo, tak si zbytek věcí považuji za celkem prkotiny. To jestli chvilku se ti daří víc nebo nedaří a toto, já nepovažuji, mi nedávno někdo říkal zase, čoče, ty by si měl to trošku dupnout a zase tam něco udělat do toho Slavíka a tak dále. Já jsem říkal, víš, já nechci, já už jsem to všechno prožil, já mám teď klid, pohodu, jezdíme spoustu koncertů, lidi mě chtějí a jako jakýkoliv ocenění, jakýkoliv věci, že ti visí někde, to k ničemu není, když ty lidi nechtějí a nemají tě rádi. Můžeš dostat ocenění od komisí, od všech, jaký chceš a s tím se můžeš akorát vyfotit. Ale v podstatě to, že bych chtěl vrátit, to, že přece jenom ten život si se mnou zahrál a některé roky jsem byl takový ten absolutní pesimista, přestal jsem je dělat a moc jsem neměl náladu vůbec muziku dělat a... Takže až tak. Dalibore, když jsme se bavili o těch 80. letech, vzpomínám si na jednu věc. Tenkrát bulvár nebyl. Vycházela Melodie, že jo, a nějaké časopisy, tenkrát se vážně psalo o muzice, do soukromí se skoro vůbec nezabředlo, takže vlastně většina Čechů ani nevěděla, jaké soukromí mají slavné osobnosti, ale dneska je to úplně běžná věc, soukromí se přetřásá. Vzpomeneš si, jaký blábol o tobě, kdy vůbec v roce 89 vyšel v bulváru úplně největší? Ježiš, no tak ono těch věcí bylo strašně... Já si vzpomínám na jeden blábol, můžu ho říct? No. Já si vzpomínám, když noviny napsali, že máš neuvěřitelně vyvinuté mužství. To napsali noviny, jo? No, to tenkrát tak někde jo. Prostě se prosáklo. Byl nějaký žebříček, že jo? No, přesně, byl nějaký žebříček, no. A je to pravda teda, nebo? Myslím tě, jako nevím, jak tomu kdo došlo. Myslím, že ona nevydržela 30 let. Jako, rozumíš, to takhle nemůžu říct, protože já si myslím, že každý normálně běžnej, pořádný chlap má být vyvinutý, ne? Přesně. A jestli existují někde nějaké nevyvinutí a vadí jim to, jo? A pak o tom píšou, že jo, někteří. Ano. Protože většinou jako píšou o tom, vždycky říkám, o tom píšou takový, kteří jsou zamindrákovaní. Takže v podstatě, pokud nějaký takový člověk je, jak prostě tak, ať to nějak jako, ale jako já mám pocit, že naprosto normální, běžný chlap, tak jak má vypadat, no. Bulvární novináře považuji za zamindrákovance, teda. Určitě, určitě. Dalibor Janda, náš dnešní host, a taky dojde na vaše dotazy. Zatím je můžete napsat na 774-39-38. Dalibore, máme tady jednu novinku, Dům v sedmém nebi, co o písničce řekneme posluchačům? Tak Dům v sedmém nebi je jedna z písniček, kterou jsme tak, jak se říká, nominovali na to, že by se z toho mohlo stát takový jako písnička, která by se mohla líbit, abych to tak jako rekulantně. Takže je to jedna ze čtyř věcí, které jsme tak jako uvedli i na tom CDčku. Mezi písničkama Lidi v úně žen, Dům v sedmém nebi a Já se přiznám, je titulní věc na té desce. Takže co bych k tomu říct, no tak je to vlastně, já jsem napsal muziku, Honza Kruta napsal text a mám takový pocit, že jestli se Honza už chystá do nějakého domu v sedmém nebi, tak nevím, ale ta písnička tak trošku o tom je. Je to taková vzpomínka o životě, je to o tom a je to pěkný text. No. Necháme rozhodnout posluchače, pokud se vám písnička líbí, napište na 774-39-38 ano. Pokud se vám nelíbí, napište prosté ne. 10krát ano, 2krát jako ne. Jako se líbilo? Jo, 10krát ano, líbilo se, 2krát ne. Tak vidíte. Docela dobrý. Hit. Ti, co říkají tam... ne, tak bych chtěl říct, že kde jsi asi, no to je jasný. Přesně. A to chodí ještě další, 11. ano, přišlo. Dalibor Janda je náš dnešní host. Děkuji, jsem rád, že... Vysílají Honza a Jitka, vy jste slyšeli z alba, které se jmenuje Já se přiznám, které se samozřejmě můžete pořídit, písničku Dům v sedmém nebi. Vysílají Honza s Jitkou. Je léto, můžu tě někdy vidět na zahrádce, jak okopáváš záhonky? No tak přijďte se podívat, no. Fakt? No tak jak okopávám, to snad může, no ne? Jo, jasně. No, jasně. Okopávám.
A já nic moc neokopávám, já spíš tam jako úpravu dělám. Já jsem si tam koupil teď zase nové ryby, jesetery a tak dále, takže mám tam nový jezírka, sochy nějaký nový mám a tak. Snaží se pomáhat hudební kariéře svojí dceři, jak vám to jde? Já se jí snažím pomáhat, ona moc nechce pomáhat, ona si to chce dělat po svým, skládá si písničky sama a tak dále. A to, ale samozřejmě ve finále se jí snažím trošku jakoby producentsky v tom pomáhat a musím jí radit, protože samozřejmě v některých věcech vím, že to má být trošku jinak, než to třeba ona chce, no tak, no. Ale nesnažím se jí moc mluvit do té muziky, protože většinou si říkám, když už si starý dědek, tak nech, ať si ty mladí přemýšlej po svým. No, ale natočili jste spolu duet. To jo. To jo, jak se jmenovala? Dokonce dva, jeden jsme natočili vánoční duet, teď novej úplně, ten vlastně tady na téhle desce taky. A pak jsme natočili před 4 rokama úplně první počin, kde zpívala poprvé. A to jsme se jmenoval Vstáváš a to byla první taková písnička vlastně jako duet. Má taky takový zastřený hlas jako ty? Zaplať pánbu nemá. Kam máš namířeno, na dovolenou nebo už si po? Ne, já na dovolenou nevím, protože já vždycky tak nějak si říkám, že dneska není problém vyrazit. Tak se říká za 5:12, takže uvidím podle toho, jak tam budu mezeru mezi nějakýma koncertem a vystoupeními, takže možná v srpnu někde vyrazím, ale já tím, že se bojím děsivě lítat letadlem. Takže radši volíš Machač. Takže Machač vůbec ne, to radši na zahradě. Jo, takže no. Radši zahrada. Radši na zahradě. A autem teda si docestuješ kam, do Chorvatska? Tak já mám velký ranč, to není zahrada, že to je velký, takže já tam mám všechno od lesa až po bazén a všechno, takže jako zase vystačí. Tak jak měl Michael Jackson Neverland, tak ty máš Jandale. Já jsem tam nebyl, Michael jsem nebyl, mě nepozval nikdy. Nevadí, ale něco na ten způsob, že Jandaland. Říkejme tomu Jandaland interně. To je hezky, to že jo? Co se mi líbí, to vás napadlo velice. Kdybys potřeboval něco vymyslet, dobře. Zavolej poště textovku. Máš tam i nějaká zvířátka? Zvířátek je tam spoustu, od sousedů tam chodí různé, od koček, takže my ani kočku, ani psa nemáme, protože tam chodí různý zvířata odvedle. Máme tam ryby samozřejmě, ty pěstuju jak v akvárku, tak v jezírkách, mám všelaký možnosti a v podstatě samozřejmě sypu síkorkám přes zimu, takže mi pak zpívají přes léto. Takže to, a mám tam spoustu krásných ptáků, které možná ani nikde moc nejsou. U nás tam to je, mám tam jako i dravý ptactvo, takový ty, že jo, ty dravý ptáky, tak jak poštolky a tyhle ty věci. A to. No ty jsi taky takový dravec a lidé by si tě rádi poslechli a ptají se, kde budou nejbližší koncerty. Mohou si někde najít nějaké informace? Tak já postupně to doplňuji na mých stránkách www.daliborjanda.cz, tam to najdou, tam se to pořád doplňuje. Teď jedeme, zítra jedeme do Šluknova, do výběžku, tam jako přímo v městě Šluknov máme vystoupení, koncert, tak tam nás můžou slyšet co nejdřív, no. A potom bych je mohl pozvat, to je 30. příští týden na Parník tady v Praze. No výborně. Kde máme koncert. Večer, no. Umíš vařit? Umím. A dokázal bys si uvařit i zase nějaký slavný hit, jako byl Hurikán? No tak Hurikán, Hurikán se vaří v přírodě. já bych uvařil něco velice dobrého. Kdybyste chtěli, tak někdy se můžeme sejít a uvidíte, dělám jenom dobroty. Stejky? To stejky taky, ale já mám i speciální jídla, který samozřejmě bych tady nerad prozrazoval, protože dneska se krade všude, to kde je člověk pravda, něco a my řekne. Doufám, že nám něco prozradíš třeba do našeho pořadu Hrnečku vař, který máme v sobotu. A určitě se i posluchači dozví nějaký tvůj typ, třeba nějakou. Nevím. Říkal, že neprozradí, ti říkal, něco, že prostě ne. Jakou no, prostě, rychlost, ne, ale, a já to myslím tak od Dalibora, že nás může třeba pozvat někdy do svého Jandalandu. Ale že by jako aby to šířil dál a dělal si to kde kdo, to teda jako ne. A tak jako Dalibore. To tak vychází. Jako nebuď sketa. Rozděl se. Za kuchařkou vychází, že jo, a to je pravda. Jeden recept, rozděl se. Nějaký malý nebo velký? Dohodneme se mimo éter už. Dalibor Janda, náš dnešní host, nemáš tady ani tak moc dotazů, jako lidé se ptají hlavně na tvoje koncerty a hrozně ti fandí, takže máš velkou fanouškovskou podporu. Dalibore, díky moc za to, že jsi přišel k nám do studia. Já taky děkuju, že jste tady. Já ještě musím říct, že do firmy v Šepkovicích posíláme plakát, který právě Dalibor podepsal, protože oni ho tam mají prý vylepené všude možně. Vylepeného. A ano, přesně tak. A na semaforu zelená, to je prostě, když zaspíváš ty, tak jim to prý rychle utíká. Takže plakát posíláme do Šepkovic. Dalibor, ještě jednou díky za návštěvu. Měj se moc krásně a doufám, že se zase brzy uvidíme. Děkujeme za návštěvu. Ahoj. Ahoj. Za malou chvíli už vysílá Vlasta Korec-Ledoborec.